Milí diváci, v tomto videu bych vám chtěl poděkovat takovou trošku netradiční formou za překonání hranice 500 odběratelů na mém kanále. To poděkování by mělo spočívat v tom, že si odnesete takový malý dárek. A v čem ten dárek spočívá? Vytvořil jsem pro vás šablonu pro program Sony Vegas, a ta šablona je závěrečná obrazovka, neboli tedy outro. Pochopitelně ne každý ten dárek využije, ne každému se bude líbit, ale takový už je život, nelze se zavděčit všem. Jak můžete vidět na tomto print screenu, šablonu jsem koncipoval tak, aby byla na použití co nejjednodušší, aby ji zvládl tedy využít i úplný začátečník. Šablona se stává z několika souborů, z toho vás zajímají v podstatě jen ty s příponou .veg jako Vegas a tady na tom print screenu je otevřený teda ten hlavní soubor, ve kterém vy budete měnit v podstatě pouze texty nápisů, což jsou ty 4 stopy zde. A potom v záložce projekt Media najdete ty 2 demo videa, a pravým tlačítkem myši otevřete další editory Vegas, ve kterých ty demo videa vyměníte za svoje vlastní videa. Pokud vaše video bude mít zvukovou stopu, tak to nevadí, protože je zařízeno, aby se v projektu neprojevila. Pochopitelně je nutné, abyste z těch videí vybrali nějakou reprezentativní ukázku, tedy aby tam nebyla zbytečně tma nebo nějaké titulky nic neříkající a podobně. Pokud se vám zdá to outro příliš dlouhé, můžete ho zkrátit, pokud se vám zdá příliš krátké, můžete ho prodloužit. Šablona toto obojí umožňuje. Když tedy tento projekt takto upravíte, tak ho můžete dát vyrenderovat a výsledkem by mělo být tedy outro na váš vlastní způsob. Pokud ho pak připojíte ke svému videu, tak pochopitelně by mě potěšilo, kdybyste zmínili, že to outro máte ode mne, ale není to nutné, nijak na tom nelpím a nevyžaduji to. Pokud budete to outro někam dávat a v uvozovkách se chlubit, jaké máte nové outro, tak to napište tak, aby to nevyznělo, že jste to outro opravdu celé vytvořili vy, ale aby bylo jasné, že jste použili šablonu a jenom jste si ji upravili. Je to kvůli tomu, abyste neschytali nějaké zbytečné hejty anebo prostě nějaké negativní reakce, že kradete, kopírujete a podobně. A to je z tohoto videa již téměř vše. Ještě si ukážeme, jak ta šablona vlastně vypadá. Uvidíte tedy takové demo a po něm už se opravdu definitivně rozloučíme. A to tedy byla ukázka, jak to outro vlastně vypadá. A to už je z tohoto videa opravdu vše. Následuje outro, ovšem na můj vlastní způsob. Nashledanou a mějte se krásně.